Tak zdravím lidi u League of Legends, jsem to já Experto, se mnou je tady Skytox. Čau. A Anakin. Čus. Nebo je Lotík 98. To je nový učen. No, nový učen na listu. Dado 86 a Xdilet jsou randomáci, to je jako, že se mé my nepozvali. My jsme vlastně aranžet týmy tři. Tady, tady, tady. Já hraju za Gravese. Asi já po páté. Žena. A proti nám jsou healeri. Já jsem healer. A spolukomentátor je tady Kalis. A je to taky vymyšlený, že já jsem Kalber, do čeho půjde. Ale jich to na začátku koupit vůbec. Co? Víš, co na začátku vůbec koupit? Takej ten mečík, ten stříbrný, já nevím, ne, takový. Ne, ne, do jungle vůbec. A co teda? Cloth of armor, nebo jak to je? Block of armor. No, takový, prostě taková blbost. Potřebuješ to na... I na... to, na Thornmail. Ale za ty 300 a pak je díky na kup. A tak, ne, a tak ne, vlastně. Armor. Počkej. Jo, vlastně to je v defense, armor. Cože to je, clothes of armor, nebo? Za 300 to je. No přesně 300, 18 armor. No. No, to je ono. A pak kupe líky, a běž. A běž, na modrýho. A víc nahoru. Ne, pojď expert. Ty jdeš sem. Expert to si. No on tam jde už Veigar. Ale protože ti ho jde pulnout, aby ti tak na začátku neobíjal. Stojím během 15. Dobře. Ty mojí, první minu tě prdla. Ještě, že jsem si vzal ten Excel, desky. To no. Pojď ke mně. První minu tě. OK, jak to hodí. A ves to je to jiný, tady máš mnohem spolehlivější hráče. A ti pomůžou, ne jako na jistě, tam se na tebe vybodnou a uvěříš si to sám. Dělej, tak když se tady objeví. Minuta 55. A počkej, ten až zautočí první, ten neutoč hlavně. Hlavně neutoč, první zautočí. A neběž do těch malých hned do toho velkýho, jo? Jasný, no. Nahituju na půlku a hoď mu smájt. Víte. To je Veigar, jak je bubnut i v tom tam stromě. No, teď běž do něj. Smájt? Ne, ještě ne. No, tak. Ať zdrhá ten. Smájt už dej. Jo, dej smájt. Tede! Zůstaň tam! To je blbec! On tě vystýloval ten modrej! Děkuju vaši, že se mě zastáváte. Ale tak jako je to lámka! Ale tak to je prostě... To je skazený jungle hra. Já jdu na ty vlky nebo co na to skazený je? Jungle. No dyťo. Já jdu tady na ty debil. Já ho vezmu. Kde je 40 vteřin? Dej ho. Ani nevím čím. Skvěle. Ty minioni do něj šli. No. Bacha, zdrhej! Hezky jsem hodil ten pouč. Jo, pak běž na ty duchy. To si je dole drtí, a když vy dva spolu, tak to je už... No, dyťo, to je smrt. To tak ale tahle dvojka, to musíme nacvičit. Dyťo. A rán, kdy budeme hrát tohle. Dyťo, já si hned Grace koupím, až nebude ve výběru. Podkyná tak speed, ne? No, ale... Já bych, ale první si koupím. Tanka, jo? Prostě ale, nějaký ten jasný, armor. Jasný. Tohle to je to,
já budu a tak spí. To je lepší. Půl HP jsem mu vzal. Oh! Ty krásu! Stál kritik, ne? Jo! Aha. Já můžu tomu Vukongovi trochu pomoct. Hele, nepomáhej! Jo, nasad. Potem. Myslíš, že bych mohl jít na jich? Kdo? Jo, od nich nikdo nejungli, ale... No teď jo, tak klidně běž na jich modrýho, my ti tady ho plunem. Pojď. Jo, já mám jako mysl tady na té horní straně. No teď. Pojď sem, pojď si pro modrýho. Teď jo. No já to ale musím obejít, mám zatím to. Jo, běž, gang, běž. Ale potřebuji helpa, rychle. Nebo mě sundá. Já jsem dvojka, ona je čtyřka. No tak pojď sem. No. Expert. No, my teď zrovna nahráváme. Expert, kolikátku máš, že Fifu? Jedenáctku. Jo, dík. Hele, my teďka natáčíme, tak prosím tě. Pojď, vem si ho, Anakine. Dělej, vem si ho, zap ho, rychle. No. Já jdu pek. No vlastně já nemusím. No nemusíš. Hele, ty běž tady na červenýho. Tak nám pojď helpnout. Pak běž na duchy. No. Ne, v pohodě, já to zvládnu. Tak já si chci trošku prachy nadělat. No právě. A na kine běž, v pohodě. V pohodě běž na červený, jak jsem říkal. Jo, to je takové. Já jsem to prvé dvojka, to se úplně tím červeným to pomalu. Ne, právě kdyby ti nechal toho modrýho, no, tak už máš ne dvojku. Když zabiješ modrýho sám, tak máš dvojku. No teď jo. A pojď do něj. Tak jo. Ještě kolik mi to hezky. Ještě skoro mě neubrali nic skoro. No teď jo. Já neubrali vůbec nic. No vidíš, tak. Hej, skočíme na ní, jo? Jasně. Tak počkej. Počkej, až se bude věřit, já hodím flash a tak. Jasně. Ale tak tady pod věží ne. Už mám oba dva. A dubeka. Oh, ale co už dává, hele. Ale dostane. To se neboj. Dostane, až budu mít manu. Já nakládám i tím voštěpem. To není Pantheon. Nebo Nidalee. Tím mečem. Jasný, no. Tak on je dobrý ten meč, já si ho dávám jako první na to. No, já vím, no. Už mám 700. A oni teď ještě Shena zlepšili, ty vogo. Ale jo, pěkně dostali. Ale skočil bych na ní. Skočil bych na ní. Ježiš, podělaných 50 goldů, to je úplně ten mod... úplně ten náš, jak mi ho vystýloval, úplně. No. Kolik peněz mi chybí, tak tolik se za něj dodávám. I víc za něj dává. 75 na nebo kolik, 65. Ty nevím přesně, nebudu se hrát. No, přesně. Klidně bych šel, ale... Jo, aha. Tak jo, ty to uděláš tak. Dobrý, já jsem to takhle. Vlastně, tak já zatím... Chci to trošku protlačit. No, skvěle. Ale tak Anakin, až budeš mít runy. No, teď. Tak to už bylo. Ale já jsem moc nechci opouštět tam ten účet, já do něho investoval takový prachu. To máš i skiny. A už mám, no asi 11 skinů nebo kolik. No dítě. Mám ulty, jo? Vypni si Ečko, Anakine, ona tě vidí. Jo, vypni si Ečko. A běž ze zhora, běž ze zhora. Jasný, no. XP, nechceš tam skočit pod věž, já ti hodím ulty. Tak jo. Pojď do něj. Zabijte ho. No zabo, dělej. Škoda. Ty mu to dobře vol. Tady jsi to dobře udělá, taky ne. Zkušeně, zkušeně. Asi tak. Já mám zvíře. Hele, dej si jadíky, proč jdeš back? A jo. To já na ně úplně zavěl, já jsem zvyklý, že já je nemám koupený. Jasný. Já si počkám na Giant's Belt. No jo, podívej se, co já mám. Doufám, že tady někoho nepotká. Tak to nemají šanci už. Já mám 0-0-4. Hejt.
Ještě 10 goldů. Tak jako my vedem 5-0 a já mám 3-0-1, ty máš 4 asisty, skvěle. Já mám jeden kill. No, víš, díky nám. Ale no, dobře, I need wood. Víš, co mě potěší za tanka? Co? Když ne, že mám, já nevím, 20 kilů. Ale hodně asistů. Ne, že když nemám ani jednu smrt. Jo. To je úplně nejlepší. No za tanka, jo. Prostě, že všechno od tanku na 100%. Asi no. No. Já mám na 6. levelu 16 hápek. Víš, co to má Ahri na 15. Bacha, ty bude na dvě rány ze spelem. Pojď do ní. Jdu. A oni mě vidí všude, jako když mám zaplý Ečko. Ne, jenom když mají málo HP, tak tě vidí. Já spod výš skákat nebudu, jak si, no, až tam bude dost minionů. A jak poznám, že mám zaplý. Skvěle, jau! Díky, XP. Ty krávo, já jsem se ještě radši pro jistotu flashnu. A já nevím, jestli ho mám zaplý. Oh! Fuck! No, tak to bylo hezký. No, no, jen tak to rozšáhlo. Aha, hej, no. jak poznám, že mám zapomněl a to napnul. Jo, viděl změnu. Potřeboval, jo, Ečko, když ti to běhá jakoby v tom spelu na Ečku, tak ti to běhá jakoby modrý ty dookola. Máš, aha, nemáš žlutý, tak nic. No. Hele, tak běž zabíjet. Pojď se mnou. Počkej, ne. Já chci modrýho, nebo a. Vem si ho. Já no, dobrý. Tak já pojď, pojď aspoň. Ahry. Hej, běž ho kryt. Zabíjí si ho. Ty vole, sorry. Promiň. To je jednou. On mi hodil ten, jak má ten pasivku, ne? Tak on mi dal ten velký hit. Ty vole, co tam dělá? Nemáš ulti, no, nemáš ulti, škoda. Anakine, běž tam, furt tam běž. Běž. Na ní běž, furt. Běž, nejde. I podběž, já ti hodím ulti. No ani to nebylo potřeba. Vždyť jo. Vlastně tvoje ultina dodává i HP, že jo? No hlavně se jíle, hej pojď to, nebekuj to, pojďte na to, na draka. Já nemám manu vůbec. To je jedno, obrž ho jenom tankovat, ty máš HP. Ok. Tak já jdu zatím na toho, na mástra, vy zatím běžte na drka. Tak řekni, až budeš ti pomoct, pojď Anakine. Tak já zničím věž, dobře no. Já nevím, jestli to přežiju, ale... Aha. Když tak z druhej. Dobrý, já se když tak na tebe odportím. Pojď do něj. Jasný, už běžím. Aha, tak mě sundal. Sundej ho hlavně. Dělej. Já můžu ubrat nějak ty poslední HPčka. Dobře, já si jdu pro červený, ty se zatím vylaštíluj tady na těch, jo? Já mám jednu smrt. Víte, a to ještě od draka. No, to se mezi, to se jim nepočítá, ne? No ne, to se počítá jenom drakovi, který je pak feedlej. Ne, to je sranda. Ale tak oni u nás umřeli jenom ty a to zabila Lux. 8-1, no. Tak to vyhrajem určitě. No dyť jo. Jo lidi, čekejte v blízký době, nebo no. Protože teď bude hodně dílu z Minecraftu, protože jsme to natočili asi 4 hodiny dopředu. Takže se máte na co těšit. Ale ne jsem jim. Co? Ne, jsem no, protože jsi tady nebyl. Ale vlastně nebyl. Já pak koupím na to. A máš trošku lagy. Mhm. Já? Jo. Máš divný zvuk. To je divný. Já si dám mikrofon dál vodu. No už je to lepší. Jasně, už je to lepší. No já měl totiž to mikrofon. Ne, zase. A zase. Dobrý? Jo. Už tě slyšíme normálně. Že já když to mám bude práku, tak ono to blbne. No. Tak to je jasný. Hele, Ahri.
Ale dobře se parují ty kvéčky. Oh, viděl jsi to? Kvéčkem. Kolik dostali? No a mě nic neubrala, pomalu. Jaj, vrhej. Hej, ta Ahry si věří, pojď, XP. Víte. Nech mi ho, prosím tě. Jasný, ty vogo. Děkuju. Aha, tak... Za... Počkej, počkej, zůstaň tam klidně. Jasný. Pohodě. Já se k tobě, když tak naportím. Jasný. Shit. Bacha, Luxka, Luxka. Čau. Aha, no. Já nevím, jestli mám jít pod ní na věc. Mhm. Dobrý no, teď jsem to failnul trochu. Já nevím, jestli mám jít na ní nebo ne. Na koho? Já jsem čekal, že ne, to... Ne, peš na to, nechod na něj. Jsem to nepřeskočil. A to je divný, že jsi to nepřeskočil. To je... No. Neproskočil. Všem... Nepřeskakuje, proskakuje. Jasně. Je partizán. Tuhle tu bys, tuhle dvojici bysme mohli vylepšit to. Ještě. Jako ty máš dobrý damage na začátku, 95, že jo? No, já mám to. Prostě, já mám runy na armor, na magic resist, já jsem prostě tank. Já to mám runy je, na čus, to máš nejlepší. A pak na ability. Ty vole, co dělá? Ty vole, ten je asi po mně. Hej ty vole! On tady v obi... Bacha, tam je Ahry. Pojď do ní! Tyhle! Viděl jsi to, jak se mi bugnul ten skok? No. Jaj! Bacha, díkej! Dobrý, já žiju v pohodě. Ale mohl bys mi odtankovat modrýho? Ahry! Já nemám energii! Shit! Dělám po to věží. Tyve, on mi nepomůže. Promiň. A on zdrhnul. Tyve, to je dement. Ale já neměl energii na kvéčko. Já mám stálých 25 FPS, 20 až 30 se mi to tak střídá. Že to je dobrý. No, teď si koupím ten, Phantom. A já mám nejvíc smrtí z toho týmu, já to feeduju. Do háje. Chodíš moc do boje. Ale tak co, tak má chodit dopředu jako první. Ale jo. Počkejte, já si jdu zavřít okno, docela mrzne. Já mám otevřenou celou dobu a nemrzne. A to by jeden chod vodně. Tak jo, jsem tady. Ta Ahry tady vedle mě. Počkej 30 sekund. Zůstaň tam. 20 sekund ještě při... A pojď na něj, počkej. Ti řeknu kdy. Teď. Máš ultimateku? Jo. Ve kudy to jdu? Tak počkej, teď jsem chtěl říct ještě jiné házej. Dobrý, běž do nich. Ano, tu na. No, a je pryč. Asi tak, no. Ale já bych se opěrl sekal. Ne, já i tam asi ty... Hele, hodíme na Lux ultimateky. Bude jenom malinká já sranda. Já už nemám. Aha. Jak to, že nemáš? Kam dám? Kam bych měl dát Vardu? K drakovi. Nebo k baronovi. K baronovi ne, k drakovi. Expert, nalítneš pod věž, dám ti ulti. Bacha, jde sem, pojď ke mně. Experto si. Jej. Mám za 20 vteřin ulti. Já jdu nahoru, pojďte někdo nahoru. A dobře si s ním umí poradit Wukong. Mám ultimateku. No, to dohraju. Tak jo, no, já pěkně tady nakládám.
Oh, tak ty mi trošku nandali. No, ty jdeš za mě. No já jsem The Master, on je sedmička. Já taky. Já ho vystýlu Pčkem. A já zase Kvčkem, nebo ultimum. Hej, Ahry, počkej, já na ní skočím, jestli se přiblíží. Chcete? Jo. Já říkám, dělej. Tak, ale dělej. Já hodil všechno. Sacha, nemám ulty. Díky. Karnar. Teď já vidím. To je lama. Já měl tak malinko života. Prostě jinak jsem ho dosekal. Nesundá tě? Nesundá. Jdeš? Jdeš drhej. Ty logo, on to kvěčko má každý dvě sekundy, ne? Na to jsem zapomněl, no. Ty jo, tak jde ten Wukong nebo ne? On to musí prostě tankovat, aby šel. No zdrhej. Dal bys ho, ale nemáš energii. Počkej, já počkám chvilku. Bum. Bum. Ne, ale on to udělal pěkně, dobře. Ale zdrhej. Díkej. Co to bylo? Ta Lux. Pivogo, ta je z nich tam asi nejlepší. Jano. Tak ona má taky 4-2. A já si jdu pěkně na červenýho. Já dodám Vardu na... Baronovi. Jo. Ale ona už ta Varda zmizela u toho. No, dítě. Ne, jenom má 3 minuty. Asi to. Ale škoda, že to nevydrží, dvě. Já si koupím Infinity, bude sranda. Teď já už mám Infinity. Ne Infinity, Trinity Morče. Ale, běž do něj v pohodě. Já už jsem chtěl házet. Ahoj. Je. Yeah. Mamo, mamo! Mamo, mamo! On má rychlejší a tak spít, já jsem než jsem vytáhnul ty meče ze zad. Tak já už se ho řeknu. Pojďte. Nejdete? Ne, ničíme věž. Já to otankuju. Plejte váš výlom a kámo. Tyba, tak já myslím, že jdete. Vždyť já jdu. Vždyť já tam hodili ulty. Za mnou. Jdem tancovat. No jasný, počkej. Vyhráli jsme. Takže lidi, tak tady to dnes pro dnešek bude konec, tady u to, no, spíš tady u toho dílu bude konec, tak jo. Tak já se s váma loučím. Čau. Čau.